Dali jsme v první třetině dva góly v přesilovce. Herně jsme na tom nebyli to zase tak lepším týmem jako Olomouc. Druhou třetinu jsme dali zase dva góly v přesilovce, vedli jsme 4-0 a oni dali tři góly z našich chyb a dostali se do zápasu a my jsme to doslitovali. Nakonec jsme to zvládli v poslední třetině a vyhráli jsme. To by se podařilo vstřelit gól, tuším první v extralize. Jaký to byl pocit? Úžasné, já jsem hnedka koukal na Johnnyho, my jsme barťáci z Benátek a velký kamarádi a ten, já bych to takhle neudělal ani na PlayStationu, myslím si, že ani on, ale dneska to předvedl na ledě a jsem to zamil do prázdný brány. Já jsem z té radosti zapomněl, ale už ho má kustovat Jura, takže ho dostanu a dám se ho na poličku.